Náměstí Revoluce. Tak se jmenuje tato stanice metra v centru Moskvy. Její název je připomínkou bolševické revoluce v Rusku, která se udála v říjnu 1917. Stoupenci komunistické ideologie věří, že revoluce vydláždí cestu pro zářivou budoucnost lidstva. V tomto novém odvážném světě budou zapotřebí dokonalí lidé. Produkty starého světového pořádku už jednoduše zastaraly. Je třeba vytvořit nového světového občana. Člověk musí projít revoluční proměnou. Mnoho vědců je přesvědčeno o správnosti této cesty. V této atmosféře se otvírá cesta pro nezvyklé experimenty. Nová bolševická vláda čelila velkým problémům. Chudá zoufalá země měla být katapultována do 20. století a do nového věku techniky. Bolševici viděli ve vědě a technice řešení všech ruských problémů. V té době byla věda a technika považovány za kouzelný lék a rychle se rozvíjely v různých oblastech života. Nyní měly být využity k vytvoření nové lidské bytosti. Mnoho vědců se začíná obracet k eugenice, vědě, která se zabývá zdokonalováním genetických vlastností člověka. Eugenická sdružení jsou založena v Moskvě a dalších ruských městech. Jeden z průkopníků tohoto hnutí je Nikolaj Kolcov, zakladatel Moskevského institutu experimentální biologie. Kolcov považoval eugeniku za zásadní nauku pro rozvoj lidstva. S pomocí této teorie by bylo možno vytvořit nejen člověka Homo sapiens, ale i Homo sapentissimus, tedy ještě bystřejší lidskou bytost, která by splňovala ideologické požadavky Sovětského svazu ve 20. letech 20. století. Avšak pro tyto účely potřebuje Sovětský svaz speciální socialistickou eugeniku, která by vysledovala a rozvinula nejlepší genetické vlastnosti masy. Průkopníci této nové vědy si uvědomují, že to potrvá velmi dlouho. Studují rodokmeny slavných spisovatelů a vědců, analyzují genetické choroby, pořádají přednášky a publikují články ve vědeckých časopisech. Snaží se přesvědčit obyvatelstvo, že eugenika je tou správnou cestou. Radí, aby lidé při výběru partnera, se kterým chtějí mít děti, měli na paměti genetickou dědičnost. Výsledkem bude dokonalá společnost. Dokonalá společnost bezchybných lidí. Ve 20. letech 20. století byly všechny vědecké experimenty podřízeny dosažení tohoto cíle. Ruský fyziolog a revolucionář Alexandr Bogdanov prosazoval teorii, že nejrychlejším a nejpřirozenějším způsobem, jak vytvořit novou společnost, je výměna krve. Myšlenka vzájemné krevní transfúze, kterou Bogdanov rozvinul ve 20. letech, se objevila poprvé v jeho vědecko-fantastickém románu v roce 1908. Bogdanov ho nazval Rudá hvězda a byl to jeden z prvních románů svého druhu v Rusku. Román pojednává o ruské revoluci na Marsu.
Na planetě zvítězil komunismus a zdejší vědci zjistili, že krevní transfuze regenerují lidské tělo. Pokrevní bratrství sjednocuje všechny obyvatele Marsu a činí je téměř nesmrtelnými. Bogdanov uskutečnil své experimenty ve 20. letech. Neprovedl je však v laboratoři, protože žádnou neměl. Vyměňoval si krev se svými přáteli a svojí manželkou. Schůzky průkopníků krevní transfúze vzbuzují podezření tajné policie. Bogdanov a jeho přívrženci jsou zatčeni, ale podaří se jim přesvědčit úřady, že nemají v úmyslu podkopávat bolševický režim. Bogdanov pokračuje v práci. Bogdanov považoval krev za základní podmínku zdraví a dobré kondice. To byla geniální úvaha. Byl přesvědčený, že krev obsahuje obranné látky vůči chorobám. A v podstatě měl pravdu. Čerpal znalosti z mnoha oblastí, z lékařství, filozofie a dokonce i ze sociálních věd. Zabýval se touto myšlenkou velmi vážně. Přikládal nesmírný význam transfuzi krve mezi starými a mladými, nemocnými a zdravými. Hned po úvodních experimentech mizí všechny Bogdanovovy pochybnosti. Bogdanov si je jistý, že našel klíč k vytvoření nového člověka. Představuje si budoucí společnost, ve které mladí i staří lidé budou dostávat krevní transfuze. Tak má vzniknout biologické pouto mezi generacemi. Darwinovo muzeum v Moskvě, jedno z největších muzeí v Evropě. Bylo otevřeno v roce 1907 a ve 20. letech se těší největší návštěvnosti. Návštěvníci se sem jen hrnou a není se čemu divit. Darwinova evoluční teorie vyhovuje marxistickému pohledu na svět. Avšak postrádá jeden zásadní důkaz. Chybí spojující článek mezi opicí a člověkem. Jeho nalezení je hlavním úkolem socialistické vědy. V prosinci roku 1924 dostává lidový komisař dopis s neobvyklým návrhem. Jeho pisatelem je profesor Ilja Ivanov, který chce skřížit lidskou bytost s opicí a vytvořit jejich hybrid. Známý zoolog už vyvinul účinný systém pro umělé oplodnění domácích zvířat, zejména koní. Podařilo se mu vyšlechtit jedinečné druhy hybridních zvířat. Například zebrojida, křížence zebry a koně. Přechod od křížení dobytka k antropologickému křížení byl pro Ivanova zásadním krokem. Znamenalo to, že bude možné oplodnit krávu, klisnu, ženu nebo samici šimpanze. Ivanov zamýšlel skřížit člověka s opicí už před revolucí, ale v carském Rusku se o tom neodvážil veřejně mluvit. Obával se ostré kritiky ze strany církve, která měla značný vliv. Avšak ve 20. letech nový režim vyhlásil náboženství válku. Přišla Ivanovova chvíle. Aby mohl zrealizovat svoje biologické plány, hledá podporu u bolševiků. V carském Rusku by byla podpora státu nemyslitelná. Přesto projekt naráží na potíže. Jeho financování je zastaveno, avšak ambiciózní Ivanov odmítá připustit porážku. Daří se mu uspořádat večírek pro vysoce postavené úředníky, kteří mají zájem o budoucí hybridy. Debaty, které vedly k dohodě, ať už byly vědecké nebo ideologické, nejsou zdokumentovány. Další generace se o podrobnostech dohody nic nedozví.
Je však zdokumentovaný vážný zájem vojenských chemiků. Ti chtějí použít hybrid člověka a opice k testování jedovatých látek. Rovněž se hovoří o možnosti využít ho na tvrdou a nebezpečnou práci. Ivanov měl tajný sen, o kterém občas mluvil v náznacích, ale nikdy se nevyjádřil veřejně. Toužil po Nobelově ceně, věřil, že když se mu podaří dovést experimenty do úspěšného konce, bude oslavován jako otec antropologické revoluce. Ivanov se rozhodl provést první experimenty v Africe, v přirozeném prostředí opic. Sovětská vláda nakonec souhlasí s financováním expedice a uvolňuje na tento projekt 15 000 amerických dolarů. V té době to je značná částka. Ivanov se teď může vypravit do Afriky. Nobelova cena se mu přiblížila. Jediným nositelem Nobelovy ceny v Rusku je fyziolog Ivan Pavlov. Ve vědeckých kruzích je autoritou. Přesto mu nová porevoluční vláda připravila horké chvíle a Pavlov se dostal do finančních problémů. Peníze za Nobelovu cenu mu zabavili bolševici. A o medaili přišel během razie ve svém domě. Pavlov byl velmi kritický k bolševickému režimu. Ve skutečnosti vůbec nebyl přívržencem revoluce. Vědec ctil pořádek a disciplínu, zatímco v porevolučním Rusku vládl chaos. Lidé hladověli, nepodařilo se mu sehnat dřevo na vytápění laboratoří. Pro Pavlova to byl důkaz, že Rusko se ocitlo v rukou barbarů. Vědec dokonce hrozil, že zemi opustí. V té době to byla planá hrozba, ale dočkala se rychle odezvy od sovětské vlády. Sověti ho chtěli udržet v Rusku kvůli jeho pověsti špičkového vědce, proto se mu snažili vyjít vstříc. Lenin zajistil publikování Pavlovových prací a vybavení jeho laboratoří. Pavlov dostal všechno, co potřeboval. Režim chtěl ukázat světu, že Rusko nabízí laureátovi Nobelovy ceny ideální podmínky k práci. Ale ani tato vstřícnost sovětské vlády Pavlova neusmířila. V dubnu 1924 pořádá přednášku v Petrohradu, kde zpochybňuje Leninovy teorie. Lenin považuje užití síly a teroru za legitimní prostředky k uchopení moci. Pavlov se ujišťuje ve svém přesvědčení, že teror a hladomor vytváří mezi lidmi podmíněný reflex servilnosti. Tento výrok má značnou váhu, protože Pavlovova vědecká teorie je uznávána na celém světě. Podmíněný reflex, který Pavlov definoval a vědecky zkoumal, ho proslavil. My všichni máme podmíněné reflexy. Stačí například, abychom zaslechli zvonek z jídelny a začínají se nám v ústech tvořit sliny. Pavlov provedl řadu experimentů se psy, přesně měřil, jaké množství slin se tvoří u psů a zjišťoval podmínky, za kterých se vytvářejí a zanikají podmíněné reflexy. Během svého výzkumu Pavlov zjišťuje, že vrozený reflex touhy po svobodě může být u psů potlačen kombinací vnějších faktorů. A naopak, že reflexy strachu a servilnosti se dají vycvičit a prohloubit. Podle Pavlova je možné, že to stejné může platit i o lidech. Pavlov si byl dobře vědom toho, že jeho výzkum byl jen prvním krokem na cestě k prozkoumání lidské psychiky. Mezi lidmi a zvířaty je velká řada podobností, ale také spousta velkých rozdílů. Pavlov se domníval, že reakce zvířat v některých případech je možné srovnat s lidskými reakcemi, pouze na sociální úrovni nenašel jasnou schodu. V tomto bodě byl velmi obezřetný. Nicméně Pavlov veřejně prohlašuje, že pod diktaturou proletariátu by se lidé mohli měnit. V zápětí dostává radu od Leona Trockého, jednoho z nejpřednějších bolševických ideologů. Trocký říká Pavlovovi, že teorie podmíněného reflexu nemá v sociální vědě místo. Podle něj nelze srovnávat chování psů s lidskou společností.
Leden 1924. Sovětská říše je v šoku. Vladimír Iljič Lenin, zakladatel sovětského státu, zemřel. Abstraktní debata o vytvoření nové lidské bytosti dostává nový rozměr. Sovětský svaz už vlastně svého nového člověka měl, byl jim Vladimír Iljič Lenin. Avšak zemřel a pozornost lidí se soustředila na zbytek politické elity, na bolševiky, kteří stáli v čele velké říjnové revoluce. Všichni však vykazovali znaky počátečního stádia stárnutí. Na všech bylo vidět, že stárnou. Proč moderní medicína nedokáže zastavit proces stárnutí? Náhle se lidé rozpomínají na experimenty Alexandra Bogdanova, muže, který považoval krevní transfuze za klíč k věčnému mládí. V roce 1926 vláda schvaluje otevření prvního ústavu pro krevní transfuze. Alexandr Bogdanov je jmenován jeho ředitelem. Ústav má sídlo v domě jednoho vyvlastněného obchodníka v centru Moskvy. Nyní je to sídlo francouzského velvyslanectví. Dnes to už nic nepřipomíná tehdejší výzkum. Bogdanov a jeho spolupracovníci musí dům uvést do stavu, který nebude v rozporu s revolučním odkazem. Musí nakoupit potřebné vybavení a zorganizovat přijetí pacientů. Potom začali určovat a třídit krevní skupiny. Nejprve bylo nutné položit základy krevní transfúze. Bogdanov navrhoval provést krevní transfúze lidem, kteří měli podváhu. V té době to bylo rozumné řešení, stačí se podívat na tehdejší fotografie. Víte, musíme si uvědomit, že lidé byli tenkrát velmi hubení. Téměř všichni měli tuberkulózu a byli podvyživení. Bogdanov vidí jako svůj hlavní úkol zajistit výměnu krve mezi generacemi. Doufá, že transfúze krve znovu omladí revoluční veterány a dodá jim novou sílu. Je přesvědčený, že když bude mít starší generace dostatečně odolný imunitní systém, bude to přínos i pro sovětskou mládež. Vytvořil seznam profesí a věkových skupin lidí, kteří měli být zahrnuti do transfuzního programu. Bohužel přihlásili se většinou starší lidé. Není snadné získat mladé dárce krve. Kolují zvěsti, že Bogdanov chce vysát krev z mladých lidí, aby oživil Lenina. Vědec si těchto povídaček nevšímá a dál pracuje na zdokonalování transfuzní metody. Provádí sám na sobě velmi nebezpečné experimenty. Pevně věří, že jeho práce přinese světu více lidskosti. Je podzim roku 1926. Profesor Ilja Ivanov přijíždí do Konakry, hlavního města francouzské Gvineje. Doprovází ho jeho syn, student biologie. Jejich prvním úkolem je najít a zajmout několik dospělých šimpanzů k hybridizačnímu experimentu. Narážejí však na obtíže. Afričtí domorodci zahnali opici na strom, zapálili pod ní oheň a rozprostřeli síť. Když opice dopadla na zem, hodili přes ní síť a začali jí bít klacky, dokud jí neomráčili. Potom jí zavřeli do klece. Ale přesto se jim nepodařilo odchytit ani jednoho šimpanzího samce, protože ti mají velkou sílu. Po mnoha marných pokusech se nakonec daří odchytit několik samců a dvě samice. Dalším krokem je umělé oplodnění místní ženy spermatem šimpanzího samce. V
Doufal, že by tento experiment mohl provést s místními ženami v Conakry, avšak nenašel žádnou dobrovolnici. Žádná žena totiž neměla zájem. Ivanov naráží na problém. Teď se soustředí na umělé oplodnění dvou šimpanzích samic lidským spermatem. Neřekl, čí je to sperma, ale nejspíš byl dárcem jeho syn. Když byly samice napůl v bezvědomí, Ivanov je uměle oplodnil lidským spermatem. Samice dostaly francouzská jména. Babette a Sivet. Ivanov si je odvezl zpátky do Sovětského svazu. Opice, které byly dopravovány lodí do Ruska po dlouhé a náročné cestě, většinou umíraly na infekce. Babette a Sivet se dostávají až do Sovětského svazu, ale měsíc poté umírají. Pitva prokazuje, že ani jedna z nich nebyla březí. Ale pro Ivanova to neznamenalo konec experimentu. Oplodnění sice bylo neúspěšné, ale mohlo se vydařit v budoucnu. V Suchumi, které se nachází v teplém podnebí Černého moře, je založena nová vědecká stanice pro výzkum primátů. Zde byly provedeny všechny další experimenty, tentokrát s několika druhy primátů. Zanedlouho tu budou provedeny experimenty, z nichž má vzejít první hybrid opice a člověka. Opice, které hrají v projektu hlavní roli, jsou přesvědčeny, že úspěchu mohou dosáhnout jedině v laboratoři zvané Sovětský svaz. Moskva. Zdá se, že sen Alexandra Bogdanova o pokrevním bratrství lidí na celém světě se naplňuje. V červnu roku 1926 se v jeho institutu léčí první pacient. Během tohoto roku tu bylo provedeno 200 transfuzí. Sám Bogdanov jich podstoupil 11. V žertu sám sebe nazval pokusným morčetem číslo 1. Po každé transfuzi se cítí silnější a zdravější. Myslím si, že výsledky byly ovlivněny subjektivním vnímáním. Jedním z důvodů, proč se Bogdanov mohl cítit lépe, byla skutečnost, že odtékající krev obsahovala toxiny na rozdíl od krve, která ji nahradila. Proto se po transfuzi cítil mladý a plný energie. To je podle mého soudu snad nejlogičtější vysvětlení. Stále více mladých lidí, studentů a dělníků, nyní přichází do Bogdanovova institutu. Na jaře roku 1928 se Bogdanov seznamuje se studentem geofyziky Kaldamasovem, který trpí tuberkulózou. Bogdanov se rozhodne použít svoji vlastní krev, aby ho vyléčil. Doufá, že s pomocí transfúze se Kaldamasov stane imunním proti tuberkulóze. Je to Bogdanovova 12. transfúze a stává se mu osudnou. Bogdanov zemřel, ale člověk, se kterým si vyměnil krev, Kaldamasov, se po transfúzi uzdravil a dožil se požehnaného věku, 87 let. To znamenalo, že možnosti vzájemné transfúze krve byly ještě stále nepoznané a neprozkoumané. Bogdanov zemřel zřejmě kvůli neslučitelnosti krve, která tehdy nebyla známa a byla objevena až v roce 1940. Po jeho smrti dostává Institut pro krevní transfúze jeho jméno. Avšak experimenty s transfuzemi jsou zastaveny. O několik let později jsou Bogdanovovy myšlenky pokrevního bratrství a návratu k lidskosti prohlášeny za protisovětské.
Suchumi. Na jaře roku 1929 se tu Ilja Ivanov pouští do nových experimentů. Právě prošel tvrdou zkouškou v Moskvě. Akademie věd nemá pochybnosti o výsledcích jeho práce. Ivanovovi se podařilo přesvědčit odpovědné autority, aby nadále podporovali projekt hybridizace. Tentokrát bude výzkum zaměřený na oplodnění ženy opičím spermatem. Pro tento účel jsou na stanici v Suchumi přivezeny různé druhy primátů. Paviáni, šimpanzi a orangutani. V projektové dokumentaci se píše, bylo by dobré najít ženu, jejíž motivace by nebyla finanční a tudíž morálně pochybná. Měla by to být žena, která se přihlásila, aby pomohla sovětské vědě. Ženám byly zdarma nabídnuty strava a ubytování na rok a půl a měsíční příjem 150 rublů. V té době se tato částka rovnala měsíčnímu platu inženýra. Avšak do tisku se tyto informace nesměly dostat. Vědecká stanice v Suchumi byla zaplavena dopisy. Jedna z žen napsala, že je naprosto zdrcená. Napsala, že osud jí zasadil smrtící ránu a ona by chtěla nabídnout svoje tělo pro tento neobyčejný experiment. Možná, že se stane matkou nového stvoření. O dobrovolnice nouze nebyla. To, co se nepodařilo v Africe, se v Rusku povedlo bez problémů. Zdá se, že všechno je připraveno pro klíčové experimenty. Opice jsou v ohradě a výběr žen je u konce. Jsou vedeny jako speciální personál. Avšak vyskytly se nové překážky. Podnebí v Suchumi opicím nesvědčí. Většina jich umírá na podchlazení. Dva nejdůležitější šimpanzi jsou zabaveni a přepraveni lodí do Moskvy. Ilja Ivanov marně protestuje. Příkaz přišel z Kremlu. Opice potřebují chirurgové v kremelské nemocnici pro neobyčejnou operaci. Chtějí implantovat pohlavní žlázy primátů do lidského těla. Lékaři se domnívají, že tento zákrok by mohl lidské tělo významně omladit. Pokud bude jejich domněnka správná, zamýšlí provést stejný zákrok u elitních politických představitelů. Ivanovovi zůstal jediný opičí samec, orangutan se jménem Tarzan. A i s ním měl vědec smůlu. Tarzan zbožňoval slepičí vejce, denně jich spořádal 30 nebo 40. Zemřel na arteriosklerózu ve 30 letech. Ivanovovi zbývá jediná naděje. Doufá, že se mu podaří přivést další opice z Afriky. Není známo, jestli Ivanov provedl další experimenty. Existují dvě domněnky. Podle první se vědec přestěhoval do Moskvy, protože další zásilky primátů nedorazily. Podle druhé teorie se mu povedlo uměle oplodnit několik žen, ale žádná z nich neotěhotněla. Ivanov nemohl vědět, že je biologicky nemožné vytvořit hybrid opice a člověka. Tato skutečnost byla odhalena až později. Na konci 20. let dochází v Kremlu k mocenským změnám. Ivanovovi stoupenci jsou vyhozeni a sám Ivanov je otevřeně kritizován. A to nejen kvůli nevydařeným experimentům s primáty. Je zpochybňována i jeho dlouho uznávaná metoda umělého oplodňování domácích zvířat. Nakonec je prohlášen za nepřítele lidu. Ilja Ivanov byl zatčen a obviněn. Obvinili ho, že se snažil o nastolení kapitalismu v Sovětském svazu.
V roce 1930 končí stárnoucí profesor ve vězení. Po 5 měsících vazby je vyhoštěn do Kazachstánu. Krátce na to je omilostněn. Ivanov zvažuje návrat do Suchumy a pokračování ve výzkumu, ale jeho plány mu překazí nemoc. Umírá na virovou infekci. Neznamená to konec výzkumu primátů v Suchumy, ale už nikdy nedojde k pokusu vytvořit hybrid opice a člověka. V polovině 20. let je Moskevský institut experimentální biologie centrem vědeckého výzkumu, zejména v oblasti genetiky a eugeniky. Jsou tu prováděny jedinečné experimenty. Zdejší vědci například dokážou změnit pohlaví housenky, bource morušového nebo ropuše transplantovat srdce. Avšak ředitel institutu Nikolaj Kolcov zakazuje provádět jakékoliv experimenty s lidmi. Podle něj jsou všechny pokusy radikálně změnit lidskou bytost předčasné. Avšak někteří studenti jsou odhodláni pokračovat. Nejvýraznějším z nich je vědec Alexandr Serebrovský, který si získává uznání ve vědeckých kruzích za výzkum v oblasti genetiky drůbeže. Serebrovský je zastáncem Ivanovovy oplodňovací metody. V roce 1929 publikuje esej s několika odvážnými tézemi. Obhajoval umělé oplodnění žen spermatem od významných osobností, například hrdinů revoluce. Navrhoval vytvoření spermobanky pro členy politické elity. Chtěl, aby v budoucnosti mohli být zplozeni jejich potomci umělým oplodněním. Obhajoval zplození tisíců nebo 10 000 dětí z geny významných osobností. Výsledkem mělo být masivní zlepšení intelektuálních a morálních kvalit nové generace. Měl 13 dětí, takže neúnavně plnil to, co kázal. Považoval se za velmi schopného člověka. Byl vzdělaný, zdravý a dobře stavěný. Serebrovský nemá žádné morální výhrady. Tvrdí, že ženy budou hrdé na děti, které porodí. Podle něj mají města a vesnice vychovat co nejvíce těchto nových sovětských lidí. To urychlí vývoj lidstva a katapultuje naši zemi do budoucnosti, říká Serebrovský. V polovině 20. let jsou Serebrovského myšlenky tolerovány, avšak v roce 1929 čelí vlně kritiky. Eugenika je nyní považována za reakcionářskou vědu. Výzkum eugeniky je zdiskreditován fašistickou rasovou teorií. Ale hlavním důvodem pro zákaz eugeniky a dalšího biologického výzkumu je skutečnost, že v zemi vládne politický autoritářský režim. Brání svobodě myšlení a věda není výjimkou. Experimenty z 20. let jsou minulostí. Dvacátá léta se chýlí ke konci a v Sovětském svazu se dějí radikální změny. Stalin už třímá téměř všechny otěže vlády a pouští se do masivního experimentu. Nazývá se Velká změna a má násilně modernizovat celou zemi. Je realizován bez ohledu na sociální důsledky a ruinuje miliony zemědělců. V
Volání po vytvoření nového sovětského člověka je ještě stále na programu dne, ale jeho význam se mění. V éře stalinismu musí být nový člověk poslušným vykonavatelem vládní vůle. O vědce, kteří se zabývají myšlenkami, jak vylepšit lidský charakter, už není zájem. Sám stát nyní pracuje na formování nové lidské bytosti, většinou užívá teror, nucené práce a potlačuje lidskou důstojnost. Člověka formovala práce a ta ho také vzdělávala. Vytvořila z něj novou bytost. Tam, kam dorazila tato transformace, byl vybudován systém táborů. Pokud starý lidský materiál odporoval tomuto novému trendu, byl zničen. Stalinistická propaganda zároveň rozšiřuje mýtus o šťastném životě v Sovětském svazu. Lidé mají uvěřit, že žijí v nejlepší zemi na světě a že nucené práce ve jménu socialismu jsou čestnou povinností a hrdinským činem. Razil jsem výraz země jásotu. Šťastně vypadající lidé kráčeli nuceně svižným krokem z místa na místo za dozoru státu. Neměli pořádné oblečení ani dost jídla, všechno v jejich životě bylo špatné, tak proč se všichni smáli? Smáli se, protože to byl politický příkaz. Dokonce i výraz tváře byl diktovaný sovětským státem. V Sovětském svazu je nastoleno nové společenské prostředí, které je vytvořeno tak, aby vzdělávalo jednotlivce. Komunistická strana potřebuje vědecky podložené základy, o které se bude moci opřít. Nachází je v Pavlovově učení, že okolní prostředí nejvíce formuje lidskou osobnost. Pavlov řekl, že podmínění je výsledkem okolního prostředí, což skvěle koresponduje se starými marxistickými teoriemi, že okolní prostředí formuje charakter člověka. Jeden z hlavních komunistických teoretiků Nikolaj Bucharin nazval Pavlovův výzkum zbraní v železném arzenálu materialistické ideologie. V tomto období Ivan Pavlov tráví většinu času ve vesnici Koltuši, nedaleko Leningradu, v novém vědeckém centru. Ačkoliv Pavlov žije v ústraní, sleduje vývoj v zemi a není mu lhostejný. Píše, žijeme pod vládou krutého principu, že stát a autorita je vším a že osoba, občan, neznamená nic. Život, svoboda, důstojnost, to všechno je v rukou vlády. Všichni občané jsou přeměněni na rozechvělou, otrockou masu. Režim toleruje starému akademikovi i tato hořká prohlášení. Vláda ho potřebuje jako výjimečného vědce i jako loutku zastupující sovětskou vědu. Ivan Pavlov je představován všem významným zahraničním hostům. Tady se setkává se slavným anglickým spisovatelem vědecko-fantastických románů Herbertem Georgem Wellsem. A zde Pavlov hostí známého amerického genetika a budoucího laureáta Nobelovy ceny Hermana Millera. V roce 1933 se Miller přestěhoval do Sovětského svazu, stal se členem Sovětské akademie věd a vedl laboratoř Institutu genetiky v Leningradě. Miller měl levicové názory. Nebyl komunista, ale levicový socialista, takže sympatizoval se Sovětským svazem. Takových levosocialistických.
Pavlov tráví s hostem ze Spojených států celý den. Ukazuje mu svoje laboratoře a zvířata určená k experimentům. Pravděpodobně vypráví Millerovi o svých dvou oblíbených šimpanzech Róze a Rafaelovi a jejich udivujících schopnostech. Je docela možné, že Millera zajímá Pavlovův názor na eugeniku. Tohle téma Američana velmi zajímá. Myslel si, že Sovětský svaz bude ideální zemí pro zavedení eugenického programu? Jeho představa se velmi podobala myšlenkám Serebrovského. Navrhoval umělá oplodnění, spermobanky a tak dále. Miller věří této myšlence natolik, že se rozhoduje napsat dopis Stalinovi. Je si vědom toho, že eugenika je v Sovětském svazu zakázaná a také ví o pronásledování Serebrovského. Přesto doufá, že se mu podaří přesvědčit Stalina o tom, že tato věda napomůže k vítězství socialismu. Stejně jako mnoho dalších intelektuálů ze západního světa, i Miller měl naivní představy o Sovětském svazu a jeho nejvyšším představiteli. V srpnu 1935 přijíždí do Sovětského svazu přes 900 špičkových vědců z celého světa na fyziologický kongres. Díky Pavlovově iniciativě a Stalinovu souhlasu se tento kongres koná v Moskvě a Leningradu. Konference se stává hlavní politickou událostí a osobním triumfem Ivana Pavlova, kterého si fyziologové volí do svého čela. Na závěrečné recepci dojatý Pavlov pronáší patetickou řeč. Můj celý život, říká, jsem strávil prováděním experimentů. Také naše vláda je experimentátor, ale na mnohem vyšší úrovni. Potom následuje přípitek na zdraví velkých sovětských experimentátorů. Pavlovův náhlý obrat mate jeho posluchače. Ještě nedávno podrobil sovětskou vládu drtivé kritice a teď ji vynáší do nebes. Možná, že jako občan a ruský patriot Pavlov věděl, že musí reagovat velmi citlivě na ekonomické, průmyslové a také pochopitelně vojenské oslabení země. Byl to ruský patriot a věděl, že za Stalinovy vlády byl v zemi obnoven pořádek. Armáda byla silnější, Rusko bylo silnější. Jeho země se stala světovou mocností, byl obnoven řád a disciplína. A především spousta peněz byla investována do vědy. Pavlov chtěl ukázat svoji vděčnost, proto veřejně podpořil režim a pochválil vládu. Pavlov je potěšen otevřeným postojem Stalinovy vlády k vědě. Vláda investuje do výzkumu spoustu peněz, o mnoho víc než carský režim. Tato část bolševického programu vede k jeho smíření s režimem. Avšak pro Pavlova je postoj sovětského státu vůči lidem nepřijatelný. Opakovaně zdůrazňuje, že teror a síla vytváří reflexy strachu, podřízenosti a slepé poslušnosti. Avšak přesně tohle je cílem této vlády. Pro všechny ty, kteří opravdu věří v socialismus, jsou hesla o spravedlivé společnosti jen prázdnými frázemi. Avšak Hermann Miller pevně věří, že bolševismus nakonec zvítězí. A tuto skutečnost zdůrazňuje v dopise, který zaslal Stalinovi. Dokonce v něm líčí svoji vizi revoluce v eugenice. Matky zítřka se zbaví pout náboženských předsudků a budou hrdé na to, že mohou smísit svoji zárodečnou plazmu s Leninovou nebo Darwinovou a porodit dítě s jejich biologickými atributy. Stalin na dopis neodpovídá. Ke staronovým myšlenkám amerického vědce jsou v Kremlu hluší.
Měla být vytvořena spermobanka, ale čí sperma by v ní bylo? Nejspíš by ho darovali stalinisté, ale kdo mohl vědět, jak dlouho zůstane stalinistou? V roce 1937 a 1938, když školáci dostali učebnice, tak v nich museli nejprve začernit inkoustem fotografie těch, kteří upadli ve Stalinovu nemilost. Takže ve spermobance najednou mohlo být sperma nepřítele státu. Jak vytvořit spermobanku, pokud by musela být revidovaná každé 2 nebo 3 měsíce? Jediné sperma, které by tam zůstalo, by patřilo Stalinovi. A Stalin nebyl nijak zvlášť zdravý člověk. A jaké by měly být ženy oplodněné tímto spermatem? Dokonalé dělnice? Byly jich miliony. Ale podle Stalina by si tyto prosté ženy měly hledat prosté muže. Vystrašený rostoucími represemi Miller roku 1936 opouští Sovětský svaz. V následujících letech se většina sovětských vědců stává obětí velké očisty. Zatímco stát neustále zdůrazňuje svůj závazek vytvořit novou lidskou bytost, ničí svůj vlastní lidský potenciál. V únoru 1936 Ivan Pavlov umírá na zápal plic v kruhu své rodiny a oddaných studentů. Je pohřben se všemi vojenskými poctami jako národní hrdina. Vysocí funkcionáři a slavní vědci pochodují v pohřebním průvodu. V nekrologu se o jeho teorii píše jako o praporu sovětské vědy. Po Pavlovově smrti bylo jeho učení vyzdvihováno do nebeských výšin. Stalo se jakýmsi druhem náboženství. Pavlov se stal ikonou na oltáři sovětské ideologie, hned pod Marxem, Engelsem a Leninem. Jeho věda byla nyní použita jako nová doktrína o novém sovětském člověku. Ke stému výročí narození Pavlova se v Moskvě a Leningradu konaly konference, které spíše připomínaly stranické schůze. Na začátku konference prezident Akademie věd Vavilov připomíná Pavlovovu teorii. Naše vláda buduje novou společnost na vědeckých základech a Pavlovova teorie je jejich klíčovou součástí. Ať žije vůdce a přítel sovětských lidí velký Stalin, který nás provází na cestě ke komunismu. Po celé zemi jsou stavěny památníky na počest velkého vědce. Téměř vždy je na nich zobrazován i se svým slavným psem. Na počátku 20. let bolševici nechtějí připustit, že by Pavlovovu teorii o psech bylo možné aplikovat i na člověka. Avšak ve 30. letech dochází k radikálnímu obratu. V laboratořích Sovětského svazu se Pavlovovo učení stává vědeckou základnou velkého sociálního experimentu, jež má vytvořit nového člověka. Ale určitě z toho nemůžeme vinit Pavlova. Doby totalitního režimu pominuly, avšak odkaz této éry je stále živý. Někdy dokonce přežívá i v těch, kteří sovětskou éru zažili. Přestože se nepodařilo vytvořit nového člověka, bolševici slavili úspěch. Takhle to cítí všichni, kteří vyrůstali a žili v Sovětském svazu v době socialismu. Život v této zemi vytrvale produkoval podmíněné reflexy u milionů lidí. Naštěstí ne u všech. Výsledkem jsou charakteristické rysy člověka dnes označovaného jako homo sovieticus. Nezbývá než doufat, že příští generace budou těchto praktik ušetřeny.
České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2011.